pondělí 13. července přivítali letecké služby Hradec Králové na letišti nového zákazníka, který využívá ke své činnosti letadlo kategorie mid-size jet Embraer Phenom 300. Letadlo pojme až 8 cestujících, dosahuje cestovní rychlosti 796 km v hodině, kapacita palivových nádrží umožňuje dolet na vzdálenost 3200 km a maximální vzletová hmotnost činí 8150 kg. Přílet nového zákazníka s letadlem kategorie mid-size jet je výsledkem snahy společnosti o vytvoření podmínek pro častější využití letiště Hradec Králové právě těmito typy letadel. Technický stav drahového systému a vybavení letiště, kvalifikovaný personál a hasičská záchranná služba na odpovídající úrovni vytvářejí předpoklad pro růst počtu zákazníků využívajících služeb letiště Hradec Králové.